tak jo lidi, měl jsem plánu jít tamhle na tu věž, teda jako nevím, jestli do ní, ale najednou jsem tady cestou potkal takovýhle historický auta. Pane pěkný. Hustý, nevím přesně, co, jaký to je, ale nejvíc mi to připomíná Ameriku, ale nechci kecat, já se fakt nejsem jistý. Já na auta moc nejsem, já jsem spíš na vlaky. A tamhle teda, jak vidíte tu rozhlednu, tak na to teď momentálně jdu, teda, no, nevím, jestli tam půjdu, záleží podle ceny, ale jak prostě budu chtít. A zatím ještě náměstí, takže chcete, tak jsem se ještě, tak jsem mi tady ještě nejednou natáčel na té rozhledně, jak jsme natáčeli v prvním speciálu. Video máte dole v popisku, no tady takhle nahoře na kartě. A tak buď to mám, tak uvidíme. Záleží ještě podle ceny, no. Musím říct, že ale že ty auta jsou fakt moc hezký. Starý, hezký. Tady to dokonce máte, jako takovýhle obrovský kufr. Taky hustý. Nevypadá vevnitř. Já moc pěkně. A tak jako. Takže asi tak, no. A pak teda se tam někde sednu, dám si sušíky a vyrazíme zase zpět na hlavní nádraží. Taky lidi. Tohleto je zelená brána a v Pardubicích. Tady takhle je. Tady takhle momentálně. Tady takhle. Momentálně tady takhle se jako nějaký projekt vypadá na náměstí. A jdem se teda kouknout. Takovýhle závody. To vypadá a teda uvidíme, jak to tam bude vypadat. Lidi, tohle je městské divadlo a pokračuje zde výstava aut. Lidi, hledal jsem takové jako hezké místo, tady takhle přímo před tím divadlem a ne, původně jsem si to plánoval dávat ještě na zastávce, ale tak jsem se všiml tady toho krásného parku, tohle nevím, co to je, tam máme takovou hezkou fontánu, hezký, nevím přesně, co to je za park, ale vím, že to je takhle u toho městského divadla. No a posadil jsem se to z důvodu toho, že jsem už uměl hlad a je na čase si dát výborné sušíky. Ještě vám řeknu složení. Tohleto je, myslím, že wasabi, nebo tohle myslím, že zázvor, teď nevím, jestli to říkám správně, no to je obráceně. Tady je, tady jsem takhle dostal, k tomu je takhle maki, taková řetkev, nebo kurka, nebo nevím, co to je. Pak je tu maki s lososem, to je moje nejoblíbenější. Teda druhý nejoblíbenější a úplně nejlepší je tady to nigiri s lososem. Což miluji jako nejvíc. Musím říct, že sushi bylo mega dobrý. A momentálně jsme tady u sochy Jana Pernera. Takhle a to znamená, že zároveň jsme přímo už i na nádraží v Pardubicích. Pardubice hlavní nádraží. Nyní je nějakých 11.06 a mě nějak za necelý 2 hodiny jede vlak, jede rychlík z Vltavy a 2 hodiny a pojedeme teda do Kolína, jak jsem říkal, a v Kolíně teda uvidíte, co dál. A zbytek času jsem si schválně vymyslel na to, že si tady asi natočím pár vlaků. Lidi, už nám tohle takhle přijíždí vlak. Sice dá těsně pomalu, ale je tady. Ale jo, je tady. A lidi, tenhle ten vůz je náš. Takže nastoupíme tedy. Tak.
jezera. Kdy hodně nastupujeme? A máme místa 111. OK. Takže jdeme najít místa 111. Ale máme to tady vedle. Tady ne. Ale tady. Tady je lidi první třída. Musím říct, že... Je malýho. Pohodlnější sedačky. Tady je automat. A tady bych už to měl mít já. Takže najdeme z naše místa. A my to máme tady. Že se mám to tady střihnout z důvodu toho, že jsem se tady musel připravit. Je to teda moc moderní Interpanter. A jedeme teda do Kolína. Je to rychlík z Vitava, ale už jsem to asi říkal. A budeme teda stavovat ještě přelouči. Sedadla jsou pohodlná, jako musím uznat. Krátka, dobrý sedačka, dobrá. Stoleček, myslím, že je dostatečně velký. Tady je takhle to. Smolna. Tady je samozřejmě. A. Lidi tady momentálně přijíždí jeden historický vlak, takový, že jde někam, jak mají Pardubice závodiště, myslím, Pardubice centrum, Čína, a právě, že jdou na ty dostihy, protože určitě víte, že v Pardubicích se dělají takový ty dostihy a asi na chvilku vědom. Já zkusím ještě v rychlosti natočit záchod do budovolní. Dobrý, jsou volný. Tak se takhle zavřem. Zamknem. A voda teče a jídlo je. Hodně záchod a dezinfekce ještě. Tak jsem hodně rychle natočil záchod. Dlouho jsme totiž už byli, projížděli s zastávkou Starý Kolín. Že tady někde už budeme vystupovat z vlaku, že jo? Tak a tak. Přijíždíme. Tak jo, lidi. Jsme tady v Kolíně a dále to pokračuje směr Praha hlavní nádraží, teda občas to teda pokračuje až do Praha Libeň. Jeli jsme takovýmhle krásným Interpanterem a vypadá to, co jako kdyby to tu pomalu jako začínali rekonstruovat, ale nevím. Jsem si fakt jistý, vedle stojí osobní vlak, který jede směr Pardubice, Choceň až Česká Třebová. A teď se ještě koukneme na odjezd. Následující plán je ten, že se vlastně vydáme na takové to místo, jak jsme byli tenkrát s Viperem. Jestli si pamatujete na takového toho parku, ten mezi se pamatujete. Nevím, co to přesně je. A pak to asi ještě nepojede, moment.
lidi. Tohle je fakt jakože krásný. Tady je město, Kolín. Tady podávno je momentálně železniční trať. Tamhle takhle vzadu, to asi nebo uvidíte, tak je nádraží. A tady je Labe. A tam dole je taková pěšinka, které tam se jdou, oni nejsou vidět, ale tam jsou schody. Na druhé straně je Kolín, další, nebo jako Kolín, třeba stejně Kolín, ale další část. A jako, co si už jako vůbec nedokážu uvědomit, je to, že momentálně je 13 hodin a 48 minut. A já už jsem dokázal prostě procestovat Pardubice a zároveň teď koncestuji Kolínem. Za chvilku už bude prostě půlka dne a já už mám prostě, já už jsem prostě ve druhém městě, který prohledávám. Hele, fakt jako skvělý. Mně se tady líbí a teda, jak jsem sliboval, tak tam někde nějaký ten most, tak tam bude taková ta věc. Počkej, mám to je vidět. To je taková maličko vidět, ale je tam ta rozhledna, na které jsme byli s Hyperem, když jsme to natáčeli před těma 2,5 lety. Tak jo lidi, jsem přesně na té rozhledně, nebo jako on to tam není moc jako rozhledna, jenom taková malá, ale na té, to si úplně možná vzpomínáte, když jsme jeli tím Railjetem, poprvé teda, jestli tak před 2,5 lety. A tamhle ten most, jak se o něm mluvil, myslím, že to je Masarykův most, ale teď si nejsem 100% jistý, ale myslím. A tady momentálně přijíždí osobní vlak do Kolína. A to je takovýhle molo. Tamhle jsou kačenky, tam si pamatuju, že Hyper říkal, nějaký, že tady nějaká holka namluví nějaký kachny nebo co. Ale když jsme tady vlastně byli někdy v dubnu, na jaře, ale bylo to sice takový jako hezčí, přece jenom to takový ještě jako vykvétalo, takže se týče jako přírody, tak to tady bylo hezčí, no. Takovýhle pán, jsem si teďka nepochopil, co to je. Moment, tam je nějaký Josef Suket, nebo něco takovýho, nějak. Myslím, že se tenhle ten park jmenuje. Je to takovýhle, jako ostrov, menší osobák, jde, už. A na druhé straně jsem rád, že tam nejsem, protože tam je to takový hnusný. Nějaký zimní stadion. Padá, tamhle je vlastně most, po kterým jsme přišli. Který dále pokračuje právě na druhou stranu, ale jsme přišli jakože od tamtať. Ale jo. Pokud si taky pamatujete, tak si pamatuju, že jsme vám říkali tady, že se blíží nějaký nový speciál. Ale takže řeknu vám to, že se taky blíží takový jeden nový speciál, ale ještě to teda není úplně jasný. Hejme, jestli to vůbec bude, kdy to bude, jak to bude a to. Ale možná někdy nějaký speciál bude, takže očekávejte. Když tak, kdyby nebyl, no kdyby se to prostě zrušilo, nebo to trvalo dlouho, no až to bude prostě jasný, nebo no, protože to se vlastně nevyzrozuje. Ale kdyby se to náhodou zrušilo, tak dám vědět. Třeba v nějakém vlogu. A to, no, jako, to tady teda vypadá. Tam dole si ještě hřiště. Ještě chci říct, že náš vlak zpátky je Eurocity Metropolitan, který jezdí trasu Budapešť, z Budapešti až do Prahy. Konkrétně teda Budapešť Jugaty Pályaudvar až Praha hlavní nádraží a za pár hodin nám to jede, ale my teda teďkon zrovna je v Kútech potom a teďkon myslím, že stojí nebo nevím, nebo prostě do příští stanice, to teď přesně nevím, ale pak už bude v Břeclavi, myslím, že potom zastaví v Brně, potom v České Třebové, myslím, něco takového, pardon, v Pardubicích. Potom tady u nás v Kolíně, tak pojedeme, pak nasednu já a pojedeme přes Praha-Libeň až na Prahu hlavní nádraží.
Tak jak jsem říkal, tak je teda Kolín zastávka. A že si říct, že jak jsou na tom naše vlaky, kterým jsme dneska jeli. Takže, Railjet, teda, pardon, začneme s Vitavou. Svitava ta už úspěšně ve 14.07 úspěšně dojela do Prahy, na hlavní nádraží. Ale na tom, co Railjet, ten jede až do Grazu, tak ten ještě nedojel. Na to, že jsme jim vyjížděli jakože už docela jako brzo, tak je teprve nějaký Muzuzlanu, něco takového někde v Rakousku. Pak mu ještě zbývají pár stanic a pak už dojede spíšně do Grazu. Ale teď teda jdeme na nádraží, zase jako nádraží jako na Kolín, kolínský nádraží. A pojedeme našem metropolitanem, se s tou jsme potkali ještě, když jsem šel sem, tak jsem potkal dva regiojety, jeden Leo Express a nějaký český dráhy. Ty zrovna projíždí nějaký nákladní a teďkon se ukážu vám kouzlo, že jen to krátce teleportujeme na nádraží do Kolína. Bum! Yeah. OK. Nečekal jsem, že se spavnu zrovna tady. Ale... že? Já jsem to... chtěl jsem říct, že se spavnu nejde před budovou, ale tak. A... vypadně plán je ten, že... že vlastně si natočím vlastně vlaky. A jako jsem to dělal v Pardubicích, což jsem říkal, ale myslím, že jo. A tak se podíváme, co jede jako první. A můžeme jít na to. Taky lidi, už na tady přijíždí vlak. Máme mu číslo 370. Tady to je lidi von. Tady to. Tady takhle. Máme místa 76. Počkám, až tady všichni vstoupí. Tady úspěšně nastoupili. Hledáme číslo 76. Smudím. Ne. A 76. Tady. Railjet ten nelze překonat. Railjet je prostě vlak 21. století. No. Teď teda už mířím, teda jak jsem říkal, tak jsem teda do Eurocity. Eurocity Metropolitan. A jdeme teda rovnou přímo, protože se je na hlavní nádraží. Teda 10 minut zpuštění, ale konečně jsem ve vlaku. Takže asi se vám ozvolám až v Praze. Další věc, co bych řekl o tom Railjetu, tak to je jako, že ta cesta je jako, že dokonalá, ty vole. Tam už jsme někde v Praze, v Klánovicích, myslím. Ale jako mega dobrý to bylo a jako zní se možná nějak tvé sedačky, ale teď to hlavně, co jsem tak slyšel, že v Rakousku mají prej nový
Railjet. Railjet je, tak já doufám, že ten Railjet, když že bude jezdit lidi i po českých kolejích. Takže to je asi tak nějak všechno, co bych tak chtěl říct. Momentálně už tady teda přijíždíme do stanice Praha, hlavní nádraží, teda zanedlouho. Uteklo to teda docela jako rychle. A než to, tak si budeme ukázat záchody. A záchody si myslím, že by měly být kovačko. Záchody by měly být s tímto směrem. A jdem si teda ukázat záchody. Tak zase. Jdeme teda na ten záchod, už konečně, vypadá, vypadá se teda děsně pomalu, ale jakože hodně pomalu, si se takhle zapnem. To je takhle záchod, už teda přijíždíme zase do Prahy, tady voda teče, jídlo je, a lidi, tak pokud já přijdeme do Prahy, já teda potřebuji na záchod, takže jdeme na to. Přijedeme tedy na, vlastně nevím kam, ale máme nástupiště. Borní. Tady není Leo Express, tak nic. A takhle. Lidi, nevím, jestli jste si z toho všimli, ale celé tohleto video jsem natáčel na novej, jakože, mobil. Nevím, jestli jste si toho všimli. Sice starší, ale má větší kameru, takže se natáčí. A vystupujeme. Tak jo lidi, cesta to byla moc hezká, jakože všechny cesty. Mně se to nám mega líbilo, tady byl jídelní vůz. Musím říct, byla moc hezky. Tak přijel až z Budapeště. Takže lidi, já se s váma asi pro tenhle ten celý vlog loučím. Pokud jste ještě neviděli ten vlog, ten první, tak určitě teď hned se to koukněte. A já se s váma pro dnešní video loučím. Mějte se nejkrásnějc. Děkuju za sklednutí videa a zase u nějakého dalšího vlogu. Tak zase čau!